Akvaristika Juvel Aquarium. Juvel Aquarium většina z vás zná vlastně z YouTubeového kanálu, nebo si od nich objednáváte zboží, ale bohužel těch videí na YouTube není mnoho. A tak jsem se rozhodl, že vyrazím se na tento obchod podívat blíže. Oslovil jsem tedy Tomáše Štekla a ten vlastně na moji nabídku, nebo s mojí nabídkou souhlasil. A tak se vlastně díky němu můžeme podívat na jeho obchod tak trochu jinýma očima. Firmu Juvel Aquarium založil jeho otec původně a firma vlastně letos v roce 2023 v lednu oslavila 30 let od založení. A když něco funguje vlastně 30 let, tak je to známkou určité kvality. A ta kvalita je tady vidět na každém kroku. Vlastně, kdyby jsem měl celou tu návštěvu shrnout, anebo... tak mě vlastně napadají okamžitě dvě slova. Na prvním místě to je kvalita a samozřejmě, kdybych mohl říct, na prvním místě to je profesionalita. A to vlastně podtrhuju, tyhle ty dvě slova. Takhle ten obchod na mě opravdu působil. Když vlastně vstoupíte do toho obchodu, tak vás i hned ohromí ty obrovské prostory. To vlastně můžete vidět na videu. Na těch prostorech se nachází, znova musím použít to slovo, obrovský sortiment zboží. A je tam vlastně úplně všechno, na co si vzpomenete. A nezapomínají, a to se mi docela, nebo hodně se mi to líbí, ani na zahradní jezírka a vybavení do nich. Ve většině akvarijních obchodů, když, nebo aspoň které jsem navštívil já, jsem se cítil spíše strašně stísněně. Ale tady je tomu právě úplně naopak. Tomáš byl velmi vstřícný a provedl mě vlastně celým tím obchodem od sklepa až po střechu. V obchodě se samozřejmě nachází velký výběr rostlin. Jak rostliny in vitro, tak i normální, nebo nevím, jak to správně říct teďkom, ale ten výběr je opravdu obrovský. Rostliny krásné, čisté, žádná řasa, nic podobného. A co bych chtěl hodně vypíchnout, jsou překrásné výstavní nádrže. To znamená, že pokud nejste ještě úplně akvarista nebo začínající akvarista teprve, anebo vás to ještě, nebo ani byste nechtěli mít akvárko doma, pouze byste se chtěli kouknout na nádherné rybičky, nádrže, které jsou aquascapingové, tak doporučuji, abyste se tam přijeli podívat a obchod si prohlídli. Ten obchod na vás působí ne, že jste ve třelci, ale naopak vás vtahuje do sebe. To znamená, máte dostatek času, i když tam je třeba v tu danou dobu více lidí, prohlídnout si to, vlastně je to všichni díky těm obrovským prostorům a podívat se na to, co by vás mohlo zajímat. Hlavně, pokud potřebujete poradit, ten personál je tam pořád k dispozici, poradí vám, je taky přátelský, takže není jenom v zájmu vám cokoliv prodat, ale naopak je v jejich zájmu vám dobře poradit, prodají vám pouze to, co vy potřebujete a myslím si, že to za návštěvu 100% stojí. Prošli jsme si skladové prostory, uvidíte vlastně, jak se prali s cenami energií a musím říct, že jsem byl velmi mile překvapen, vlastně s jakou ochotou a s jakou vstřícností přistupují vlastně ke svým klientům. A vlastně všude je vidět na každém kroku, jakou péči věnují výstavním nádržím. Výstavní nádrže jsou velmi čisté, to zboží v tom obchodě, které je vlastně perfektně vyskládané, působí to prostě nádherně. A myslím si, že právě na těch výstavních nádržích je vidět, jak velcí profesionálové tady pracují. Pojďme se tedy projít s Tomášem po jeho obchodě a tak trochu ho vyspovídat. Akvárek.
tady máte pouze akvárium. A pouze Juval. Pouze Juval, tak. Pouze Juval jsem. Jo, jsou tady 4 patra. Tak jo. To, tak to je mazec. Jo, to je vlastně první patro s tím Juvelem. Ano. Jo, plus jsou tady těžké věci, protože v ostatních patrech to nemůžeme skladovat, protože tam je nosnost 500 kg na metr čtvereční. Mm-hmm. Jo, takže na to musíme brát ohled. A vlastně jsou tu všechny ty sety, vždycky každá barva má svoji, no kolikrát 3-4 palety, nebo jednu paletu, podle typu akvárka, jak se prodává a tak. Některý jsou obrátkovější, některý trošku méně. Teď se zeptám jenom jako úplný amatér, Juvel značka jako taková? Německý výrobce, jako poměrně, německý výrobce, jsou na to 2 roky záruka. Co se týče akvária, toho, jak je slepený a tak, tak naprosto bezkonkurenční špička za mě z toho důvodu, že Juvel má plně automatizovanou robotickou výrobu u akvárií do takových 200 litrů. Jo. Mm-hmm. Funguje to vlastně tak, že vy tam máte takový kolo, kde jsou asi 4 nebo 5 robotických rukou. Takhle vezmou pod tlakovýma přísadkama ty skla, namaže se tam silikon, potká se to, další vezme ty rámečky, jde to na pás, 2 dny to schne a pak to vlastně jde na další pás, kde člověk do toho nalepí filtr, další tam vloží příslušenství a takhle vlastně se dělá ta výroba. Jo. Takže nějaká zkouška potom už toho akvária? Ne, to se nedělá, jo, vlastně. Ono bylo by to docela jako logisticky komplikovaný, jo, a v podstatě myslím si, že i výrobcovi by se to pěkně prodražilo na vodě a tak. A hlavně druhá věc, když máte třeba velký akvárka kolem těch 400 litrů, tak když se napustí, tak se trošku roztáhnou, jo, že třeba u 400 litrových akvárek od Juvelu, tak je tam jsou takové příčky a ty se prostě roztáhnou a v tom místě se vždycky ten silikon trošku odlepí, jo, počítá se s tím, je to úplně normální. Ale samozřejmě zákazníkovi, co by si vybral nový akvárko, by se to nelíbilo. Jo. A od těch 200 litrů vejš, tak tam taky ta výroba probíhá plně automatizovaně, ale tam v tom posledním kroku vlastně to dodělává ještě člověk. Jo. Tam vlastně, než se lepí do těch akvárek ten filtr, tak vlastně probíhá ještě kontrola kvality, kdy jeden ten zaměstnanec to akvárko prostě prohlídne, jestli jsou tam všechny spoje, jestli ta mašina nějaký spoj prostě nevynechala. Jo, mohlo se stát, dojde i silikon, nebo byla prostě v té hadici vzduch, tak by prostě kus vynechala, tak v tom případě prostě to akvárko nejde dál, nebo jestli nejsou bublinky ve skle. Takže co se týká ještě jakoby že vlastně ta akvaristika je i energetická záležitost. Je náročná. A teď bychom se vlastně chtěli podívat na to, jak to Tomáš vyřešil. Asi nejlépe bude, když něco k tomu řekneš, Tomáš. Víceméně tohle je hlavně projekt našeho pana majitele, mého otce. A vlastně v rámci nějaké finanční úspory a i té energetické krize, co v podstatě v současné době je, tak máme na týhlenství prodejně fotovoltaickou elektrárnu, kdy na střeše máme solární panely a tady vlastně máme ještě k tomu akumulátory, aby jsme tu energii mohli skladovat a později využívat. Jo? Takže v podstatě ta naše prodejna ve Vysokém Mýtě, co se solární energie týče, je plně soběstačná. No. A stejně tak i fotovoltaickou energii využívá prodejna v Praze, ale tam bohužel spotřeba trošku větší, takže tam soběstační nejsme. Super, já si myslím, že to je úplně skvělý nápad. To znamená, že jsou nějaký panely na střeše. Půjdeme se na ně podívat? Půjdeme se na ně podívat, no. Takže jsme se konečně dostali na střechu, aby jsme si prohlídli, kudy vlastně odkud se bere ta elektrická energie. Byli jsme v tom sklepě se podívat. Tome, řekneš nám k tomu něco blíž? Je to náročný, koukám, že to je obrovský, že to jsou strašně větší plochy. Je to opravdu velká plocha, v podstatě museli jsme tu i trošku počítat s nějakým zatížením, aby nám to neodnesl vítr, aby se to nehejbalo. Já si teď upřímně z hlavy nepamatuju výkon, ale ještě vám ho, ještě tího Davida napíšu a můžeš ho pak do videa doplnit. No. Super, jo, perfektní, takže.
Já si myslím, nejsem si jistý, já myslím, že to je 180 nebo 220 kWh. No. A za ty vlastně nejzákladnější, to jsou Vivaliny. Jo, to je taková, to je kvalitou dost srovnatelný, nebo je to trošičku takový horší juvel, co se týče jakoby orámování a podobně, ale kvalitou si myslím, že to jsou furt jakoby hezký akvária. Oni používají zase o trošku tlustší sklo. Teďka vlastně přišla úplně nová dodávka kořenů, že vlastně ta prodejna dole je furt dost holá. A vlastně z finančních důvodů je dost náročný prodejnu zaplnit drahým zboží, jako jsou filtry, otahajmu, světla a podobně. Tak jsme se rozhodli tu prodejnu hodně zaplnit dekoracema, protože to je s tou akvaristikou dost souvisí. A v podstatě odsaď až takhle sem, tak to jsou jenom kořeny. A když se na to kouknu, tak ty kořeny jsou docela identické. No, přišly teďka vlastně docela pěkný kusy. Jo. No, to je nádhera. Takže to znamená, že jste tady vybral úplně každý, od velkých až po malých. No, jo, teďka vlastně, jak jste přišel, tak akorát jsme s kolegou řešili, jak vlastně tohle zboží přesunem dole do prodejny, jak to tam aranžujem v regálech, a aby vlastně si každý akvarista mohl přijít a probrat se tím. Ty akvárka od Harmu, ty Inspire. Ano. Jo. Vlastně to jsou akvárka, za kolik se prodává. Myslím, že na e-shopu jsou teď tyhle akvárka kolem 70 tisíc. A mají 4 barevné varianty a držíme některé kusy i po 3 kusů od jedné varianty na skladě. Jo. Tak je to i finančně náročný jenom zaplnit ten sklad, jak jsme se o tom bavili. Je. V podstatě jsou to hezký akvárka, luxusní, má to svý kupce, ale pokud člověk prostě tyhle hezký akvárka nemá na skladě, tak není šance. No, na druhou stranu, mám tu zkušenost, že cokoliv jsem měl od Ahajmu, tak vždycky to bylo kvalitní. Samozřejmě, že ta cena se potom v tom odráží, ale ta kvalita za to stojí. Jo, já už jsem se přesvědčil o tom, že když jsem si koupil pár levných věcí na začátku, tak ty levné věci jsem stejně musel odstranit a je potom je tak, vlastně to všechno stálo jednou tolik nebo o třetinu víc. Je to tak, a člověk je pak akorát vztekl, že si nekoupil ten Ahajmu od začátku. Jo, přesně tak. No, jako, v podstatě to vnímám úplně stejné a já to řeknu takhle, kdyby prostě třeba filtry od Tetry nebo od Aquaru externí fungovaly a stály polovinu, co filtry od Tehajmu nebo od Tetry, tak mi i v nákupu stojí polovinu, jo. A mnohem radši si za ty peníze dám prostě do těch výstavních nádrží, ale když pak vlastně každý 2 roky budu muset ten filtr vyhodit a odepsat tam novej, anebo nedej bože kvůli tomu budu muset vyhodit celou skřínku nebo celý komplet v takovémhle případě, tak mě to vyjde sakra draho. No. Na druhou stranu je taky pravda, že to, co ten zákazník vidí v tom obchodě, nehledě na to, že tě zná z toho YouTube, tak ti věří, si myslím, aspoň mluvím sám za sebe. Takže cokoliv vidím v těch výstavních nádržích, tak ten zákazník nebo i já považuji za to nejlepší, co tam může být. Jo? Jak to světlo, samozřejmě, je to vždycky poměr k tomu, jak je to vytvořený a tak dále. Já se vždycky snažím vlastně do těch akvárek dát jakoby to nejlepší. Jo, vlastně občas mi to dávají lidi trošku za zlý, že udělám něco levnějšího, něco dostupnějšího a podobně. Já zas na druhou stranu vidím jako strašný problém v té akvaristice, když lidi začnou dělat kompromisy. Mm-hmm. Jo, když lidi vlastně si řeknou, já chci high-tech akvárko, koupím si super světlo, koupím si super substrát, koupím si všechno super, ale nekoupím si CO2, protože se toho bojím, nebo už mi na to nezbydou prostředky. Mm-hmm. Jo, a v tu chvíli jde celý akvárko prostě do háje. Ale je to pravda, protože vlastně já jsem začínající akvarista pořád, mám vlastně jedno akvárium, 112 litrový a druhý 30 litrový. Mm-hmm. Jedno mám v uvozovkách high-tech, protože ono jsem si ho pořídil jako low-tech, ale pořád jsem chtěl změny, rostlinky jiný, řasy, problémy a tak dál. A ono se vlastně, už jsem potom dokupoval ty dané věci. Je taky pravda, že jsem se nerozhodl na začátku, co chci, a hlavně jsem nevěděl, že jestli mi ta akvaristika bude bavit. Jasně. Ale jsme zase u toho, chtěl jsem investovat co nejméně. Mm. Jo, takže důležitý si to promyslet všechno vlastně na začátku. Víceméně tak, jako za mě. Určitě jako začátečníku můžu doporučit prostě, než začnu zběsa nakupovat na e-shopu nebo kdekoliv jinde, tak nás třeba kontaktovat nebo navštívit nejlíp osobně
a zjistit si, co to všechno odnáší, to, co chtějí říct, prostě jakou mají představu. My jim řekneme, jestli je to reálný nebo není. Jo, a v podstatě vymyslíme něco, co vlastně pro ty lidi bude reálný, jak co se týče prostě toho akvárka a toho, co v tom akvárku bude, a případně i prostě finančně, co se týče jakoby možností. Jo, že kolikrát prostě s lidma řešíme, že chtějí prostě takovýhle a takovýhle akvárko, ale nechce se jim za to dávat takovýhle peníze, tak se třeba domluvíme, že jdem o 50 litrů míň, ale uděláme to prostě hezký. Ano. Jo. Je úplně skvělá věc, že spousta lidí si právě neuvědomuje na začátku té akvaristiky, že se o to akvárium třeba musí nějak starat. Jo. Představuju si to strašně jednoduše, jakoby. Ale je skvělý právě, že děláte tu službu, že se snažíte těm lidem poradit, protože vlastně, jak jsem říkal už dříve, je to takový splnění snu. No. A nejlepší je prostě, když ten sen se splní, rozvíjí, než aby to hnedka krachlo na začátku kvůli nějakým hloupostem. A tady v podstatě jsou všechny akvárka od Oázy. Řada Highline, Styline, Skaterline. Máte to pěkně rozdělené. No. To je vlastně takový náš projekt. My máme vlastně aquascapingové skřínky na akvárka, nebo aquascapingové skřínky na akvárka. V podstatě jsou to skřínky, které jsou rozměrama typizované pro akvária od Ady. Jo, akorát, že když si chcete koupit akvárko od Ady, tak samozřejmě se prodává holý sklo, nebo si lidi tady v Čechách nechávají u sklenáře slepit Optivaj, protože to vyjde na lepší peníze. A tak, aby jsme prostě pro ty lidi měli skřínky, tak si je taky necháváme takhle vyrábět u truhláře ve větším množství a jsme schopni to držet skladem a nabízet lidem jako skladový zboží prostě tyhle ty skřínky. Protože když člověk chce, teď si nepamatuju, na jaký peníze vychází tahle ta skřínka, ale když ji člověk chce originál od Ady, tak stojí myslím kolem 30 tisíc. Tak jak jste mohli vidět a slyšet, získali jsme od Tomáše spoustu cenných informací. A jsem moc rád, že jste ho vlastně mohli poznat taky nejenom jako obchodníka, ale i jako člověka, který dělá akvaristiku opravdu srdcem. Dalo by se s ním povídat hodiny a hodiny, ale vlastně vzhledem k tomu, že jeho čas je taky velmi vzácný, tak jsem moc rád, že mi ho věnoval. A za to mu patří můj obrovský dík. A i proto musím zopakovat, navštivte Juvel Aquarium ve Vysokém Mýtě, protože, a to mi věřte, nebudete toho litovat. A vůbec nezáleží na tom, jestli akvaristi jste, anebo ne. Kdo ví, třeba jednou. Děkuji vám za shlédnutí videa a pokud budete chtít vidět další, dejte mi odběr a zmáčkněte zvoneček, protože chystám další bonusové video, tak ať vám neuteče. Užívejte si ještě pohled na výstavní nádrže a jak říkám, akvaristice zdar! My appetite, don't leave me here high and dry.
Don't leave me here.